nějaký to, nemůžete to měnit a stavět si, co chcete, že jo? No to byste byl překvapený, kde oni postaví. Jak si tady v České republice moc nevěděl. On si zachytí jedem a si udělá čížák. Jako jste k té informaci přišli, my prostě předkládáme ten projekt a tak to bude. Pokud není ani správně označený, tak potom se samozřejmě ptáme, Je správně, který další informace. označený a předkládáme to, jak to tady je nakreslený. Ano, jak je to nakreslený, ale potom je otázka, jak to bude postavené. No, tak to posoudí samozřejmě stavební úřad, ten soulad nebo nesoulad a jaký to má význam pro to rozhodnutí. Nemůžete prostě v rámci stavebního řízení potom. Prosím vás, jako není to slyšet. Dobře, tak já vám tam nebudu mít, jo? My jsme se setkali. Vnitrobloku a měli dotazy.